Já jsem koník! Naseru ti před barák! Držte si koule! Čusák, rusák, vážené obecenstvo, vítá vás Peťan Games u dalšího herního videa a dneska si dáme hru s názvem... Klop. Klop! Ne klop jakože do sebe alkohol, ale klop, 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 jak dělá koníček svými kopity o zem. Tahle hra je internetová, graficky krásně zpracovaná, pohádková a jde o ní o to, že se máte se svým jednorožcem dostat za svoji princezničku. A nebude to lehké, protože musíme ovládat každé kopítko, každou nožičku jedním tlačítkem KHJL. A takhle musíme klopítat pěkně, už jsme doklopítali za naší princeznou. A to je náplň celé kompletní hry. Já vám děkuji za pozornost, málem jsem teďka dal backflipa, zapikl jsem se tím jednorožčím rohem, málem do krtičincu. Tak. A teď už mě nerušte, protože se musím soustředit, aby jsem doklopítal. Tak opatrně klopítáme. Klopi ty klop, ty kurvo. Kde je ta princezna moje, ta je už na konci, to vidíte tady dole, tam je mapa, kde jsou já a na konci, nalevo úplně, je ta ožralá princezna, za kterou my pěkně klopítáme. Už se řítím. Bude hostina. U této hry je třeba se pořádně soustředit a když chytnete ten správný ráz do těch prstů a do té klávesnice, tak ono se to potom jako začne pěkně tak pohybovat a začne to valit docela dobře, ale když si tak to jako vykolejíte s těma prstama a je to v prdeli mimo rytmus, tak potom to nejde. Já jsem se zapichl jako štěp na olympiádě. Počkej, to otočíme. Pojď! Yeah! Už letím. Já musím chytit to schéma toho klikání, toho klopítání. Koníčku, no patrně, tak, pojď. Pojď, ty kurvo, půjdeš do salámu. Hajzle. Ježišmarja, to zase bude dislajků, vole, od malých koňařek, že tady urážím koníčky. Pane bože, to jsem neměl říkat, že půjde do salámu. Ale stejně půjde. Ježišmarja, dělám si prdel, ty vole, nepochčí se z toho, prosím tě! Zahrabej trošku, co se hraješ na krtka? Krteček a kalhotky? Kurva! Bacha na ty balvany tady! Nací kamenožrouti to tady rozsypali! Už jsem se dostal přes minulý rekord. Aspoň do polovičky se musíme dostat. No, pojď, ježišmarja, tady je schodiště! Co pak kůň umí chodit po schodišti, kurva fix! Tady musí být eskalátor! Tady ten týpek, vole, co tady na nás čumí, mě připomíná Stena v té černé bundě, bez tak je to Sten. Jo, ty zmrde! Já jsem koník! Naseru ti před barák! 10 kilo kobylinců, pak to budeš uklídat. Ježíši Kriste! Opatrně koníčku! Ježišmarja, no, stojky tady děláme, co jsme někde v gymnastické škole? Co jsme někde na olympiádě? Co se lekáš? Co se ti nelíbí? Pojď! Klopítej, kurva, ta princeza tam čeká, do prdele, ona tam vystojí, ďůlek! Teď zas vyvrátil! Jak strom při bůřce ve větru! Ty na mě moc nečum, ty šulinová vodo. Ježišmarja, no na začátku jsme se vykotili, kurva. Ještě jedeme. Tak. Zase zpátky, já chci dopředu jet! Ne zpátky! Nasrad na to! Dámy a pánové, už na to nemám nerva! V popisku Instagram, Twitter, Facebook, limite trička, čepice, co chcete. Čusák, hnusák, mějte se krásně a... Nekupujte si jednorožca, protože je to šulin. Nazdar!